Vítejte u dnešního videa, ve kterém se podíváme do airsoftové arény v Novém Bydžově. Byla to naše první návštěva a tak nějak jsme vůbec nevěděli, co od toho čekat, ani jak arena vypadá. Nahrával pouze Honza s tím, že první část hry hrál se svojí zbraní a druhou část měl počený dlouho s HP adaptérem. Pěkně, já jdu kdy záda s tou pistolí. Záda? Záda? Okej. Okay.
Blikaj tady. Voilà. Ještě jeden tak. Ok. Mrtvola. Marko! Já jsem neviděl, jestli jste někdo. Ale pohledám, my jsme to fakt řešili, jo, jak hráli jsme opasky, já tady nechci, že to je rád. Pár pak, když jsme si přejeli a trej si tam. No, jako si měli někdo, jak to si měla.